Jo, no. Hele, vím si to tak, že prostě já na tom účtě mám milion temnejch, což když jsem se dělal do krámu, tak by dávalo těch 5 000, možná víc, jako. Ty si spočte všechny kameny, všechny ty pičoviny, ten čas, všechno, unikáty ty vole. Jako, hrozně času na tom bylo, no. Já to věděl, že to uděláš, ty čurák. Ta mlha je na hovno, vej? Hej, Billy. Oh shit, teď dostanu se hit. Pokra? Tak prejde, vole. Papa, já už musím běžet. Dáku. Papa, papa. Jako 4 generátory, jako vážně. Hej, co to bylo? To bylo dobrý. Tři generátory. Dvakrát stejnou fintu, ty kokot. Dobré, jo. Hej, kde jsou? Tam na jedno nahoře. True heal. Lil! Heal me, bitch. Desetka modrý esky. Co vtipný, no. Pik. OK, to jsem přesně chtěl, aby nevypršel tady ta sračka. Pojď sem. Pojď sem. Ty máš všechny zjetený stráku? Parchat mě chce. Ne? Jo, chce mě. Prostě mě chce, ale ten čuroš. Proč chceš mě?
Ty jsi kokot, mistráku, ty vole. Magor. Teď se skurvenou mlhou mám asi o 15 FPS míň, ty vole. Ty vole, dva generátory hotový. Ta mařka je dobrá, co? CSku, ne, hele. Já ti řeknu, já ti... Připomeň to, já ti řeknu, kdy jsem hrál naposled. A kolik to mám nahráno. Koupil jsem si ho, asi za 200 za to. Strašně vtipný, jo. Tak to bylo dobrý. Já nevím, kam poběžím, by the way. Ty tady na ten kopec. Na nábrumní sprint. Oh, shit, on je tady. Dělej, pojď tak healovat. Jasně, že můžeš. Já bych ten Steam možná dal i dolů do toho. Dolů ho dám na podstream. Chtěl bych tvý lidi na stream. Jakože na Steam. Už je to na max. Wait. Jako za toho bylo jsem nevím, nehraje jsem za něm dobře. Upřímně. Hele, on je nahoře, já jsem taky nahoře. Parádní výhled, ne? Kam drží tyhle čuráci?